túžim sa hrnúť len tam. Nič nemá chuť, čo s tým, príď radšej skôr, než uverím. Teď, když jsem viděla tu lavičku a kolik vás tady je, tak jestli prostě to dám. Navíc včera to byl rok, co odešel Meky, takže je to takový emotivní pro mě. Ale jak už říkal Matuš, Meky byl Bratislavčan a vždycky mi říkal, že bratislavský dialekt nepřebije čeština ani angličtina. Takže on byl Bratislavčan, přestože žil v Praze. A ta lavička je v místě, kde vyrůstal. Na ní je text skladby, kterou složil na Strakové ulici, tady v Bratislavě, kde jsme spolu bydleli. A když se koukal z balkónu dolů, tak viděl to město, který spal. Takže je to absolutně autentická lavička. Určitě by nechtěla, aby byly nějaké bronzové sochy a tak dále. To už jsme si zažili v některých letech. Takže ta lavička vyjadřuje Mekyho úplně přesně. A vidím, že jste sem přinesli ty bílé kytky, což je prostě bombastický. A já vám všem děkuju. A když budete poslouchat Mekyho skladby, tak vlastně ho oživíte. A tím díl, čím víc budete poslouchat, tak tím díl bude tady s náma. A to bylo to přesně, co si přál. Tak já už nevím, co bych řekla, tak snad ať promluví zase hudba. Co myslíš? Jo? Tajomný svet tmavý odlochou, Vánok hladká smrti. Mesto spí dolu podo mnou, iba neon blká. Malým oblokom počuť kroky ticho, kroky ticho, kroky ticho, kroky ticho, kroky ticho.